OK, takže já zdravím všechny příznivce tohoto videa a já jsem Monty.cz, mé jméno je tak. A dneska je to speciálně ze hry Minecraft a dneska je to ze Skyblocků. Takže je to moje první video, takže prosím nebuďte tak přísný, jak se říká. A takhle si to rozkutáme, trošku si to tu rozboubáme a dáme si tady to. Když si to tu zbouráme, pak si skutáme stromeček a já doufám, že vás mýma videama budu bavit. Takže prosím, když tak, nějaký ten, víte co. Neprosím vás o subscribe, prosím vás jenom o sdílnutí třeba. A jo, trošku lagy, omlouvám se, jestli někdy budu mít, takže to se fakt omlouvám. A pak chci skutat tu čestu, aby mi pak příště vždycky nespadla dolů. Takže, počkat, já si to udělám takhle. Lag. To se omlouvám, tak. Lagy, trošku tady to takhle to. Ještě to zbourám o jednu tady. Tak, tady jo. A necháme si tu něco trošku. A skutáme ještě tady to. Tady to jednu. Pak si ten ostrov budeme určitě zvětšovat a link na stažení této mapy budete mít v popisku videa. Takže si určitě zahrajte a někdy udělám i ten tutoriál, jak ji nainstalovat. A my teďka si jenom tady uděláme takovou plošinu. Takže ne plošinu, jakoby, aby nám nepadaly ty stromečky do toho, do voidů. Takže máme první dřevo, dobrý. Dobré, ještě jedno, lag. Máme druhé dřevo, takže teďka už to kutání asi půjde v pohodě. Trošku lagy, fakt se mluvám, někdy se to občas sekne, takže se trošku nedivte, ale jinak to jde krásně, myslím. Takže skutáme si tady to dřevíčko, tak máme 6 dřeva, vezmeme si půlku a dáme si tohle, uděláme si crafting table, tak uděláme si tyčky a uděláme si i počkat, cobblestone generátor, což bychom měli mít potřebné věcičky tady. Jo, máme tady. Tak. A já si udělám ještě tady. Lagy. Trošku. Ultra. Takže voda poteče tady. Ne, tady ne. Jo, ještě ten sapling. Prosím, sapling, hoď. Pojď, spadni, koť. Padni, kotě, dělej. Boj se, hlavně nespadni, Monty, hlavně nespadni, jo, dobře. Jo, sapling, super. Takže máme sapling první, což je úplně bomba. Takže tady to si zasadíme a teďka ten cobblestone generátor, což bude taky docela složitý. Nebude to složitý, ale hele, tady už máme bedrock, což je blbé. A jo, takže tohle to bude super. Čekat, ještě ani nemám poklad, položený crafting. A už tady budu s generátorem, takže si udělám krumpík. A jinak fakt jsem říkal, že už to intro bude v popisku videa, že nevím, co dál říkat, takže tohle budu potřebovat a uděláme si i to ne, dřevěný halfbloky nebudu fakt dělat, to ne, se mi fakt do toho nechce. A tady bude asi ta láva, ale krafťáka si přesunu, aby mi nechytnul, že jo. Teďka prosím chytni ho, prosím. Schrám s něho. Jo, máme ho. Takže super, si ho švihneme sem. A mám dojem, že to bude takhle. Teďka se musím modlit, abych se neposral a neudělal z toho obsidian. Máme druhý sapling. Takže tady to. Jo, máme to. Super. Bombastický. Tak, dáme tady lávu. A máme cobblestone generátor. Takže to dál. Takže jdeme na to. Sebereme si tady ten sapling a taky ho tady šoupneme. A ještě si tu uděláme takové pědí místo. To vyhradíme a jo, tak. Dobré, a teďka vždycky, když mám lagy, tak vždycky spadnu, určitě. Tak, vezmu si jednu hlínu a zabezpečím si tady, abych nemohl spadnout, ale můžu spadnout i tak, takže co?
Jdeme si nakutat svůj první kobl, takže máme pár koblů, uděláme a pak se chci dostat tam na ten ostrůvek, takže což bude taky docela složitý. No, zatím. Ale pak už musím ještě udělat točky na osvětlování, aby se tam nespawnovaly potvory. Takže, co dál? A já ani nevím, jak dlouho natáčím, což je mi úplně jedno, protože tak to bude třeba 30 minutový, to je úplně jedno. A fakt bych se v tom prvním díle chtěl dostat na ten ostrůvek. Ale úkoly, ty se pak kouknu na jednu stránku, na Skyblock stránku, nebo co to je, a zjistím si je, ale do popisku já si fakt psát nebudu, protože se mi to nějak nechce psát 50 úkolů, nebo kolik tam je úkolů. Takže fakt se mluvám. Vím, že Kraft to tak psal, ale prostě nechci toto. Jestli jsem u toho, tak si udělám pec. Tak, pecku. Dáme pecku. Dostaneme pecku z elektriky, takže jinak zrovna myslím, že dneska je kolik, 17, jo? No, takže zítra je den otců, některý pokud to znáte, takže určitě dejte dáreček tatínkovi, něco pro něj vymyslete a my si dáme vypejít z uhlí a uděláme si už ten kamennej, ale budeme používat ještě ten dřevěný, aby jsme ho už no, prostě, aby jsme ho už dodělali. Jo, a což je blbé, že to jedno a teďka z tohle, no dořiď. To je úplně super, fakt, jo. To vyjde. Tak jedno. Jupi, máme přesně 3, ale zbylo nám jedno dřevíčko, takže musíme počkat, až vyrostou ty naše saplinky. Což bude úplně hloupé, protože teďka nemám na torčky. Vole, jsem to zase pohnojil. Ne, to chci, to nechci zatím. Takže si ho pskneme sem. Bacha na vodu. Taky trošku, omlouvám se. Že jdeme těžit. Nic jiného nám nezbývá než těžit a podestavit pak ostrov. A musíme počkat fakt na ten strom. Nejlepší by bylo, kdyby tady vyrost mutant. To by bylo úplně superový. A zase by bylo blbý, že kdyby se skáce ten dořitě. O saplingu, ne. Jo, mám u sebe. Dobré. Už jsem se lek. Jsem se zlakl. Už jsem se tak obrovský mega ultra lek, že jsme ho ztratili. Teď to by byl fakt ultra fail. Ještě jsem ten kobl nevytěžil. Jo, vlastně. Dělám si ten half block, když jsem u toho. A ten si takhle half block a šupnu takhle na to, aby nám nezamrzávala voda, protože my jsme v zimním biomu, pokud se nepletu. Myslím teda. A já už chci dodělat ten kroupáč. Chci mít tak aspoň natěžit tak 40 cobblestoneů. Pak si podostavím ostrov. Ale vím, že pár úkolů z nich znám, že třeba udělat farmu na sníh ne. Udělat 2 snowmany, sněhuláky, samozřejmě. Pak udělat nějaký ty melounovou farmu, dýňovou farmu, což budou sazeničky tam v tom, když budou v tom, no prostě v tom, v té blbosti. Počkat, já jsem si chtěl ještě přeměnit texture, pak mám Fatefall, takže teďka to bude chvilku trvat. Takže teďka budeme chvilku kecat o Minecraftu. Takže já jsem se rozhodl točit ty videa kvůli tomu, že už tam mám první intro, což má hrozně málo shlédnutí, tak jsem se rozhodl natočit ten let's play a udělat prostě nějaký video z toho. A jo, tak máme texture pack, done. Že mám asi dlouho, já se teďka koukal do něčeho, takže tak a asi se to laguje, no dobré. Tak a nemáme načetlý ten, já ho chci vidět, dělej, zabraz se, hajzliku. Máme render distance na normál, protože jinak by se to lagovalo, takže, no, a nebo počkej, musíme, jo, už ho vidíme, dobré, pohodě, to nevadí.
Tak, už vidíme. Aha, jinak se fakt do prťalky. Jo, tak počkat, když už jsme rovnou u toho, že tam mám tu díru, tak bych tam mohl takhle hupsknout. A mohl bych to podestavit už rovnou tak. Tak. Lagi. Prosím, nespadej. Tak. Ne, to tam jsem nechtěla, no, tak to bude tam muset zůstat. Tak došel nám kobl, jsme jenom 12 a teďka potřebujeme nahoru psky a tady to zaděláme, nebo ne? Kdyby jsme to tam moc podestavovali, ale aby jsme tam pak nešpadali. Takže vezmeme si helínku a zadělám to. Takže jinak budu s tímto texture packem točit, takže se pak nedivte, že abyste se neptali, takže dám do popisku taky tento texture pack, pokud ho seženu. A už zapadá sluníčko, což není vůbec dobré. A je dobré, když tam máme osvětlení neboli lávu. Potřebujeme ten stromeček, protože to je teďka hodně důležitý. Jinak, jak jste mohli slyšet v mém hlase, je mi teprve 12 let a prostě teďka mám nějaký škrabe mě v krku, mám bolesti v krku a nějak se nám to nechce těžit prostě. Jak to netěžím. Takže teďka to bude nějak tak 10 minutový. Myslím, že teďka bude nějak tak 10 minut. Zkouknu. Začal jsme točit asi tak v 50 něco. Takže 40 něco jsem ještě instaloval dneska tuhle mapu. Takže jsem to... fakt jsem na to intro, to jsem byl rád, že jsem ho udělal. Že ho teda mám. Ale moc shlédnutí mi to nepřineslo, takže doufám, že to pak bude až sdílnu v tomto videu. A chtělo by to, aby to padalo furt na mě, protože za chvilku nám rupne krumpík a jestli mi rupne i ten kamenej, tak je to úplné vryti. Takže... A proč mi to nechce to podat inventáře, to je úplně retardovaný. Jsem zjistil, že budu kopat takhle. Tak, to bude. To budu kopat, aha, tak mi to nespadne ani jednou do inventu. Fakt prosím. Už mi rupnul, takže bereme náhradu, ještě že ho máme, jinak bych byl mrtvý, bych byl jinak. A můžeme kopat kamenným krumpáčem. Ale já bych se za chvilku asi teda hned vrhnul na to podestavování, aby jsme měli aspoň co dělat zatím. Bagli jsme se. Tak aspoň 30 stounů natěžím, ať mám 15 na podestavení a doufám, že mi sem nevlítne sršeň, jako minule, do okna, protože minule, když jsem natáčel, tak mi sem vlítly 2 sršně, což bylo úplně extrém, úplně jsem se vylek, jsem úplně vyletěl ze židle, takže to bylo úplně, mě honili po celém domě, jako bytě a trošku jsem se lagnul. Takže trošku lagy. Trošku, spíš hodně. Takže máme 25 cobblestoneů. 26. 27. 30, potřebuji ještě 4. 3. 2. 1. No, pak tu mob trapku asi postavím v offscreenu. Takže nevím. Tak, nechám si to pár cobblestoneíků a krumpáček si uklidím. Ty vole, teďka by byla sranda, kdybych ho hodil do toho. Do lávy. To by bylo prdel. A jdeme na to. Jdeme na smrt. Bohem světe krutý. Budeme hrutý. Do prdelky. Už jsem se lek. Ty vole, že spadnu, protože tohle byl fakt šok pro mě. Lagi, trošku. Tak, pojď sem. Teďka se budu snažit došáhnout tam tomu hajzlíkovi.
ten bedrock, ale ten bedrock nepotřebuje, ale to je jedno. Tak já nevím, já nevím, že všechno drží na tom bedrocku. Tak a tohle bude asi stačit, protože pak to podestavím už ze zora. To šala. Tak kde je řada? Tady na to, takže vezmu takhle. To došáhnu. Tak mám to. Mám tohle, tak. Hupsknu sem a vezmu si z česty ostatní cobblestone. Já teďka se musím modlit, abych nespadl, protože to by byl fail jak prase. A nějak zkoušel se Skyblock už točit, ale nějak se mi do toho nechtělo, ale dneska už se mi určitě chtělo. Takže Tak určitě pak udělám ještě někdy další intro, což se mi bude určitě zase hodit, pokud získám se nějaký ten odběr, takže šupknu to sem, tak, že si udělám takovou pidi plošku. A já chci stromeček. Strom, buzíku. Už ani podestavět neumím ostrov. A mám poslední cobblestone, takže což je docela dobré na začátek podestavění, ale chci ukopnout tady to šmejda. Takže si to pustím. Tyjo, a teďka by bylo prdel, kdyby tam nic nebylo, abych spadnul s tím krumpáčem do vojdu. Ty vole. Teďka. Tak to bylo úplně takový bug, ne? Já tam nevidím žádnou kostku, pak se tam objeví kámen. Tak tohle se mě fakt tyhle v tom štěstí. Řeči se nevyplatí. Takže až budeme mít komplet podestavěný ostrov, což si myslím, že bude za chvilku. Takže já bych se chtěl vydat tam na to. Takže to jsem nechtěl. To bohužel nic jsem nepoužil, nebojte. To byl X-Ray. Ale ten odinstaluju. Což říkám, že jo. Když říkám, že jo, tak jo. A nepoužívám ho skoro. Takže na co? No vůbec to spíš nepoužívám, protože mi to úplně totálně, bych to řekl, asi k hovínku. Asi víte k čemu myslím. Je mi to úplně nechci to říkat. No prostě, je mi to u prkínka. Ale já si pak chci dojít pro ten kaktus a budu se snažit, aby jsem ten ostrov podestavil, protože nechci ten kobl, nechci, aby mi přece všechny písek spadl. Takže bude mi to vystačit muset. Pak ještě vím, že úkol je postavit si dům, což si taky postavím. Prosím, už ten strom. Teď je to úvody, nevím, na co si stěžuješ. Ach jo, to tady budu půl roku. Au. Trošku se to seká. Točíme teprve tak 17 minut. Asi, nejspíš. OK, takže já to základně asi to první video budu mít asi tak 20 minutkový, protože jakoby když to bude to první video takový jakoby seznamovací, tak nechci, aby jsem no prostě nechci, aby to jak jsem říkal, nechci, aby to bylo nějak extra dlouhý. Chci, aby to bylo takový jakoby kratší, to seznamovací, ale příště tak to jde fakt rychle to dolů ten měsíc. Tak už se jak se říká, prostě vychází sluníčko, což je asi na druhé straně. Mám dojem, jo. Aha, na druhé straně a tady měsíc ještě vidět. Tady,
A vím, že to je přesně stack od ostrova. Přesně stack cobblestoneu. Tamto, ten ostrov. Takže potřebuji stack cobblestoneu, abych se tam dostal. Ale ještě 9 kostek na podstavení, takže staka 9, ale to doufám, že mi to vyjde na to krumpáč, protože to by byl průser, kdyby nevyšel. Takže prosím, sbírej všechno, co vidíš. Takže můžu teďka těžit, protože kopám do bedroku, jakoby, což je vidět. Ale neplácá se ti v krump, což je dobré. Takže když rozbijete blok, tak se vám jako vyplácá. Nevím, co dál. A nechci, aby se ten krump úplně opotřeboval. Tak nějak. Ale chtěl bych došáhnout aspoň na tu truhlu, což by bylo super, kdyby jsme měli aspoň 60 koblů. A já to stack to vystačí, se koukněte, mám 52, 53, no 54, 55. No jinak, jsem vadizák, ale asi po prázdninách, o prázdninách si koupím Minecraft, takže, no ne, spíš o prázdninách, spíš po vysvědčení, my končíme o týden dřív ve škole, takže to je super. A ještě 2 cobblestoney. A už koukám, že nám krumpáč dupe. Takže je to tady, máme přesně stack, dáme panové a my máme stacka 1. A já jdu šupky hubky na to. Jo. Já jsem blbec. Tak jsem úplně zapomněl na to, že to chci začít. Fuck. Jsem teďka nespadně. Hlavně teďka ne. Hlavně teď nespadnu, nesmím spadnout, protože to by byl epic fail. To bych nepřežil, kdybych spadnul. Takže teďka budeme podestávat jeden, takže se to nebudou spawnovat potvory. Takže by mě nesestřelil creeper, což by bylo super. Teda creeper, ty vole. Skeleton by mě nesestřelil. Byla úplná bomba. Tak, tady vidíte už i je tam ta česta. Jinak Optifine nám nějak nefachá, to nevím proč. Jako nefunguje, nevím proč ne, když máš koncentrolo. Nevím proč mi nefunguje, ale to zkusím nějak vyřešit. Máme už jenom 19 koblů ze staku, což je úplně extreme a tak daleko od ostrovku a jsme tak blízko. Já to říkám, že to bude na stack. Máme už jenom 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a jsme tu. Takže my to máme akorát jo, na podestavění. Aha, takže... Jo, máme tu 10 obsidianů, melon a pumpkin seed, takže teďka by bylo prdel, kdybych spadnul. Takže radši půjdeme pomalu. Takže je lagy a pak ještě musím ještě udělat to, aby jsem uměl zapálit ten portal, protože to vyzkouším. Ale tak jsme tu bezpečně, ještě nebezpečně úplně, se mrsknu a doufám, že nám vyroste brzo ten strom, protože teďka to fakt velmi nutné. Takže jak vidím, máme tam cestu, pak to podestavím, ten ostrůvek. A já si uklidím ty obsidiany. A já nemám motiku, takže to je špatné. To je špatné. Takže já si myslím, že by jsem to pro tento díl mohl asi už ukončit, takže myslím, že už je to docela dost dlouho, než by nám vyrostly ty stromky, tak by to bylo hodně dlouho. Takže já vám děkuju, že jste toto video shlédli, fakt se koukněte na to intro, pokud se vám video líbilo, zanechte like, pokud hodně se vám video líbilo, zanechte odběr a i ten koment. A u intra taky prosím ten koment a nebo ten like. Ne, takže já se s vámi loučím
A děkuji, že jste se fakt na tohle video koukali a těším se u dalšího dílu Skybloků. Takže čau, guys.